16. Takže čau lidi, moje jméno je Ročánek a se mnou je tu Bonzik. Zdravím vás. Bonzik natáčel první díl tohohle dílu. Ty vole, co tady melu. První díl tohohle dílu. Ty vole. První díl tohohle let's playe. U něj jsem byl host já, teď je host on u mě. Ano, je to tak. Já si ještě stlumím to, šejka, protože to řve. Honza si teď hraje s intrem. Ne, já si hraju prostě, já už to dávám na YouTube, to video. Se podíváme. Dobře. Ještě ho tam nedám tak rychle. Koukal jsi na něj, než jsi to tam dal? Co? Jestli jsi na něj koukal, než jsi to tam dal. Koukal jsem na něj taky nějak, jestli se nepokazilo nějak to intro a tak dále. Ale jinak na celý jsem na to nekoukal. Jinak pro moje diváky rozjíždím novou sérii Inter. Budou tam intra, kterým budu používat. Kde dělám intra, dám do popisku videa. Je to bezplatný, nemusíte si nic kupovat a nemusíte mít žádný program. Prostě jenom najedete na stránky, registrujete se a máte to. Honzovi jsem tu stránku poslal, ale nevím, jestli si tam bude dělat intro. To fakt nikdo neví. Udělám, ale teď u toho videa, který se bude jmenovat Chicks and Fidget, druhý díl, kašelkazí videa plus Ročánek, tak tam je ještě velmi staré intro. Jo. Jinak mám takovýho favorita, je to ale z GTA 5. A já si musím trošku stlumit mikrofon. Dobrý. Takže vrhneme se na šejka. Už jste mohli vidět, že jsem dohrál úkol. Takže začínáme na světě 1, kde mám postavu level 4, myslím. Jo, omlouvám se, ale zapomněl jsem tě tvoji postavu na světě 1 ukázat ve videu. To je jedno, já ji ukazuju teď. Tak, dobrý. Jak jsi uložil to video, co jsi teď dal na YouTube? Jak to myslíš, jak jsem ho pojmenoval? Jo. No, že jsem Fidget druhý díl a to už jsem říkal, jak jsem ho pojmenoval. Jo. Si děláš srandu, ne? Počkejte, já to střihnu. Tak jsem zpátky a vrhneme se teda na to. Svět 1 a dáme nějaký quest. Jenom já vám musím teď říct, že teď právě expím Pravence a Charizarda, alias 2 nevyexpené postavy, které jsou velmi zaostalé. Jo, a prej bude nějaká soutěž, Honzo, je to pravda? Ano, bude zřejmě soutěž o postavu levelu 50. Ale dámy, pokud tam bude specifikovaný, nebo to je špatné slovo, určitý počet Lajků. Soutěžících. Jo. Nebudu to dávat Tak. jenom, když tam bude třeba takových 3 lidi, to ne. Jo. Tak se vrhnem na svět 16. Dáme si tu arénku, i když pochybuju, že to dám. Ti držím palečky a hodně štěstí. A teď nemám žádný elíky, prosím tě. Nevadí. Vadí. Ne. Takže Dart Malak. Tak už víme, kdo vyhrál. Ty kráso. 26 000 života mu zbylo. No, to je jedno. Jinak jsem chtěl ještě mluvit o tom, že možná, ale to z 10% budeme mít s Honzou společný kanál. Ale to je jenom z 10%.
Hmm. Bavili jsme se o tom ve škole a nevypadá to moc dobře, takže asi ne. To se ještě uvidí. Třeba tam bude, jakože, bude to třeba kanál, kde budeme prostě natáčet nějakou hru, prostě multiplayer, kde vždycky si třeba budeme střídat, jako já nevím, tady uděláme reklamu, ale tak, to reklama prostě, jak bych to řekl, no, vemte si Gamera a Menta, střídej se v točení, to jak se jmenuje, čarovný Minecraft. Podle mě je to dobrý, tak takhle bychom to mohli nějak udělat na tom společném kanálu. Jo. Ale ještě nevím, jak by se ten společný kanál jmenoval, takže... Jestli máte nějaký nápad, určitě napište do komentáře. Honzo, za jak dlouho budeš vydávat tu soutěž, aby byli připravený? Tak soutěž bude, dneska je 21.5.2014, tak řekněme, že zítra vydám informačku o tom, takže řekněme 22.5. tak kolem 5. hodiny se vyrendruje informačka a tam bude víc informací, co proto musíte udělat. A ještě bude informačka o streamu, který se bude konat v neděli, ale to až zítra se dozvíte. No a já tam určitě budu s tebou a možná, že tam bude i Elaky. A to pochybu. Eláky, ty je takový týpek, který, nevím, ne, to ne. No, Ani omylem. ani závislák tam nebude. To myslíš? Jo. Jo. A už bojujem v questu proti horskému trollovi. A vypadá to, že jsme vyhráli. Máme novou hůl, což nám určitě bude k něčemu. To prodám. Takže se určitě připravte na tu soutěž. Honza to bude dělat rychle. Já vám dám jeho kanál zase do popisku videa. Dávám ho do každého videa, takže... A jak můžete vidět tady vpravo u odhlásice je takový bonzik. Na to můžete kliknout a objeví se jeho kanál. Právě teď. Jo, já jsem zapomněl ti dát do popisku, ale já to udělám jakože v poznámkách ve videu prostě. Uviděj. Já když točím nějaký intro, tak vždycky dám bonzik a dám tam tvůj kanál. Tak příště ti dám taky do intra. Jakože já jsem osobně tohle nevěděl. A to dám do všeho, ale to je jedno. No dobře. Tak tady už vyden, jo. Jinak já budu dělat soutěž o level 72 na S16. Vůbec za ní nehraju. Prostě je zanedbaná, já prostě nemám čas, abych ji hrál. Takže to bude dnes, kolik je, ale. Nevíš, kolik je? Je 19:43. Přesně tak. Zítra v 5 hodin, no to ještě ne, to půjdu z tréninku. Zítra v 7 hodin vydám informačku, co máte napsat do komentářů a takový. Honzo, když tak to sdílej, jo? Ano, budu to svět na mých sociálních sítích. A dozvíte se, co tam máte dělat a takový, co máte psát do komentáře, já potom pár z vás vylosuju, potom půjde se do finále, natočím další video, semifinále to znáte, ne? Víš, Honzíku? Ano. Já se podívám, kolik točíme, tak já stříhám video. Takže lidi, zjistil jsem, že už nemám moc času a tohle video ukončuju. Tak se mějte a čau. Čus.